máte právo mě tady držet. No, tak se uklidni, holčičko, počkáme, jestli tě vyzvedne Filip a pak bude následovat trest. Děti se trestat nesmí, to byste měl vědět. No, to je právě škoda, víš, protože jen tak ti to projít nemůže. Co se stalo? Tak ona tady slečna ti to řekne sama, viď? Nic. Jo, nic. Vypustila tady spoustu švábů. Cože? Ty jsi tady vypouštěla šváby? Já jsem je nevypustila, já jsem se jen s nimi chtěla hrát a kdybyste mě nechal, tak by se mi dala i zpátky. Keca, udělala to schválně, všichni jsme ji viděli.